Tak a nyní už jako pokusům vlastní editace v tom editoru JOSM. Ono bylo trošičku pro mě těžký najít oblast, nebo v podstatě nezmapovanou oblast, už se těžko najde, tak oblast, kterou znám, kde teda podle leteckých snímků nebo družicových snímků jsem schopen něco ještě když tak upravit a zároveň jsem tam asi v mých minulých editacích nedal všechno, takže tam ještě můžu něco doopravit. Tak jsem třeba našel tady oblast kolem Koněprus, tak napřed asi začnu těma úpravama těch stávajících prvků. Tak, nástroje, jak už jsem ukázal, jsou tady zejména v této části ty nejčastěji používané. Další potom jsou tady. K tomu je vždycky velice dobré si zapamatovat klávesové zkratky, které k ním jsou. Jo, tady třeba, když chci kreslit nové prvky, je to Ačko, když chci vybírat, je to Sko. Tohle to jsou velice, velice dobře, je to velice dobře znát, protože potom se to taky snadno ovládá. Takže já zmačknu klávesu, nebo v podstatě si dám ten výběr, to je to samé, jako kdyby zmačknu klávesu S. Tak si v podstatě přepírám způsoby výběru, jo, tím Skem. Tak, já si vyberu tady vybrat, přesouvat, měnit velikost, otáčet objekty, tak. A vyberu si třeba objekt, který chci. Tady vidím, no tu silnici si možná nechám až na potom. Tady vidím, že ulice mi jde přes nějakou budovu. Je otázka, jestli budova je vůbec správně, jestli vůbec ještě existuje. Sice je teda přenesená, nebo je taky otázka, jak je to s tou silnicí, jak je to s tou, no je to nějakou účelová komunikace. Každopádně tohle je nežádoucí stav, tak já to budu chtít upravit. To znamená, že třeba na tu komunikaci přidám bod. Tak tady je, vždycky je ta možnost si ho vzít a přidat. Takže to je v podstatě jednoduchý tažení myši. Tady kdybych chtěl, aby se mi tolik nepřiblížil k tomu plotu, tak takhle. Kdybych z ní chtěl udělat ne účelovou komunikaci, ale tu komunikaci, tu klasickou rezidenční, to znamená místní jako ulici, tak jenom tady přepnu. Tady já tady můžu vyplnit různé atributy, to potvrdím, takže se mi změní na ulici, ale to já nechci, protože to je opravdu ještě, jestli to je, tak má mnohem menší význam, takže já ji zase vrátím na tu účelovou komunikaci tady. Tak. Tady dejme tomu bych mohl, když tak tady dokreslit, tady záhyb, takhle to je taky nějaká účelovka, takže když chci potom jako přidat body, takže si zmačknu klávesu A, nebo v podstatě tady kreslit uzly, přiblížím se k tomu, který chci, jakmile se přiblížím, tak edituju a v podstatě on tím, že ji označil, tak je jasný, že přidávám k této cestě. Jo, takže v podstatě, když si přepnu zase na výběr, kliknu někam mimo, aby si výběr zruším, pak si vyberu, tak je jasný, že tohle to je celá jedna cesta a atributy nebo ty tagy zůstaly, to zná highway service, to zná celá komunikace, tenhle ten bod, ne, to jsem vzal celou, to je dva navrači zpátky, kdyby se nějak přesunul, tady si byl tenhle ten bod a jo, když tak takhle posunu. Tak, tečko třeba budu chtít, můžu, tady je taky nějaká v podstatě proluka, takže to taky můžu říct, že bude asi nějaká asi účelová komunikace, takže si dám, že chci kreslit nový body. Když se přiblížím k linii, na kterou to chci přichytit, protože je to přichytávání velice důležitý, aby například fungovala navigace, takže kliknu, jedu sem, dvojklikem, vytvoří se mi nová linie, která teda nemá žádné značky. Značky tam přidám, budu chtít účelovku, můžu je napsat ručně, ale můžu použít tyhle ty předvolby, to znamená účelová komunikace. Tady asi v podstatě nemá cenu, nebo můžeme nastavit jako její podrobné parametry. To je podobné jako v těch ostatních editorech, takže potvrdím. Ještě třeba já dělám to, že vyplňuji source jako zdroj, aby se vědělo, jak jsem na ní přišel. Takže tady dám, že to je třeba podle Bingu. Tak. Jo, protože tak, když třeba mám pojít, tak třeba něco řeknu, že prostě mám jako z místní znalosti něco podle Bingu a můžu to dávat, nebo prostě dávám to na ty jednotlivé atributy. Tak, tady trošičku
se mi nezdá ta silnice, která teda mi nepřijde, že je zrovna v ose zmapovaná, ještě se radši na ten katastr, což v podstatě i podle katastru to vypadá, že asi byla nakreslena z podkladu, který nebyl původně správně zarovnán. Takže v podstatě já bych teď udělal to, že bych všechny její body přesunul do středu, nebo prostě posunul. Takže si vezmu tady nástroj zase na to posouvání těch bodů. Mohl bych jeden po druhém brát a posouvat. Ale tenhle ten editor má docela dobrou funkci, která se aktivuje dvojitým písmenem V. Jestli je teda dostupná, nebo jestli to teda není pod nějakým pluginem. Tak ono to funguje, ale nevím teda, kde to najdu v menu, jo. Takže zmáčknu jsem dvojitý písmeno V a teď budu v podstatě ty jednotlivé body takhle přemístím. Jo, ještě by možná mohlo fungovat, že bych ji celou vzal, celou přesunul, ale to právě nevím, jestli nějaký třeba body můžou být v nějaký části, to může být lepší, v nějaký to bude horší. Takže já ji teďko takhle znova přetrasuju. Já se právě tlačítkem myši s tou mapou posouvám. Takže tím pádem, jo, tady ještě tohleto mu takhle. Teďko jsem zmašnul klávesu Control, to znamená, že přidávám bod, protože tady mi přišlo, že mi nějaký bod navíc bodnul, jako by byl dobrý. Tady možná taky, takhle. Tady s tím nesmím odzvnout, protože tam je zastávka, ta by bylo dobrý, aby byla na tom správném místě. Tady ten oblouk je taky, aby nebyl takový moc prudký, takže jak říkám, dělal jsem to klávesou, jo, tady to je režim zvyšování přesnosti cest dvojitý V, jo, takže tenhle ten nástroj, no. Já už si pamatuju ty klávesové zkratky, ale už si nepamatuju, kde pod jakým ikonem, pod jakou ikonkou ten nástroj najdu. Takže zase vypadnu z toho tím, že zmašnu klávesu S a jsem v běžné editaci. Možná, že tady s tou silnicí by to taky stalo za to, takže si ji vyberu, zmašnu dvojitý V a začnu tady od těch bodů. Kdyby ho chtěl, já ho můžu i takhle vzít a přitržení levého tlačítka myši ho posunout. On mi vždycky udělá ten nejbližší, který to je, jo. A říkám, když bych ho chtěl posunout třeba kam dál, tak ho chytnu a normálně posunu. Tak, tady třeba přidám, tady, tak. To by mohlo být, takže zase zmašnu S-ko, abych zase vypadl z toho režimu úprav této silnice. Tak, co bych tady mohl ještě upravit? Tady bych mohl nakreslit budovu, protože tady vím, že je nějaká budova, takže si vezmu Ačko, nebo kliknu na tohleto, začnu kreslit, může být někde tady, tak. A když zmačknu Ačko víckrát, tak to přepínám do režimu, že to kreslí nějaké prostě rozumné úhly. Teďko to nakreslí, zase zmačknu Ačko, zase mi to kreslí po úhlech, zase zmačknu Ačko, vypne to, zapnu, zmáčknu, zapne to. Já si myslím, že tady by se to hodilo, to mít prostě po těch 90 stupních. Tak a současně tady mě to udělá tak, že bych to měl rovnou 90 stupňů připojit sem. Ještě pro jistotu můžu použít nástroj ortogonizovat, to je pod písmenem Q, uspořádat, jo, tady ortogonizovat tvar pod písmenem Q a já tomu přiřadím, že to je budova. Budovu mohl bych zadat přímo, že bych napsal Building Yes
ale já vím, že je tady budova, takže dám budovu a je to prostě obecná budova, nebudu říkat jaká je to, ano, a dám si source, ale dám si local knowledge, snad jsem to napsal správně, že to je prostě na základě místní znalosti, protože přes ten letecký snímek tam není vidět. Zase můžu vzít esko a celou ji takhle můžu potáhnout, když si řeknu, že bude asi tady. Tak, když vím, že tady třeba v roboče kousek nějaká lesní cesta, takže si zase zmačknu Ačko jako editaci, chci to napojit na tuhletu komunikaci, takže se přiblížím k tomu. Ono možná, že to bude začíná, možná, že to začíná i tady na tom, asi tady někde. A pojedu s tím kousek, protože ona vede takhle kousek do lesa. Řeknu, že to je lesní polní cesta. Nebudu vyplňovat, protože název to nemá. Povrch, nechám, odklepnu, přidám zdroj, místní znalost, potvrdím. Smažnu esku, abych vypadl z toho přidávání nových bodů. Tak, co bych tady ještě mohl doupravit. Teďko si možná budu trošičku vymýšlet, ale tady se občas pasou ovce, takže když by se tady pásly ovce, tak se tady dělá nějaký ohradník. Tak, já si dám Ačko, že chci přidávat, a teďko schválně já budu chtít udělat novou linii těsně vedle tady toho okraje louky, nebo co to je, a nebudu chtít, aby se mi to přichytilo, což se automaticky přichytává. Tak když stisknu klávesu Ctrl, tak se mi vypne to přichytávání. Takže já si řeknu, že někde tady, že takhle někde by mohli mít ten ohradník. Teď už se blížím a zmašnu Ctrl, aby mě to náhodou nepřichytilo, ale aby to bylo prostě těsně kousek za okrajem té loučky. No, teď už kontrolu můžu pustit. No, může to být třeba i takhle do toho. Takhle do toho křoví. Tak, já tomu nastavím, že se jedná o plot. Možná, že kdybych se pojel do mapových atributů, že by se našlo samostatně pro ohradu. No, to je. Já vyberu třeba pletivo, i když to není úplně to nejlepší, to, co tam ve skutečnosti bývá. Tak. To znamená, přidali se mi atributy, že to je bariéra, plot a ještě typ plotu. Tak, ještě zase přidám ten zdroj, že to je na základě místní znalosti, ale tohle to bych teda do toho určitě nenahrával, protože to tady bývá jenom po určitou dobu, jo. To byla spíš ukázka na to, jak udělat paralelní čáru vedle nebo paralelní linie vedle, aniž by došlo k tomu přichycení, když teda jako nechci, aby se to přichytilo, jo. Když tam prostě chci, aby třeba, nebo tady, kdybych kreslil tady vedle té silnice, bych kreslil tu louku nebo tu trávu, co tam je, kreslil bych to při nízkém, nebo neměl bych to tolik přiblížený a chtěl bych, aby se mi to jako nedotklo, protože v podstatě ta silnice je, to je osatá silnice, ale ta louka začíná prostě až prostě od kraje té silnice, takže tam nějaká mezera je, takže kdybych ji chtěl zachovat, tak říkám, je to přes klávesu Ctrl. Tak. Takže v podstatě já radši udělám to, že to hned smažu. To znamená, teď jsem v režimu přidávání nových bodů. Přepnu se do režimu výběru, ona je vybraná, tak já ji teda vyberu znova a zmašnu delete, že chci odstranit. No. Tady v podstatě by možná už stálo za to upravit hranici toho zastavěného území, protože tady už nám rostou nové domy. Takže v podstatě já ji chytnu, tak tady v tom případě došlo k tomu, že je
že má společný bod s, co to je, s polem, takže se upravuje společně. Tak, já možná, abych tady ukázal, jakým způsobem. Jo, a tady to má společné body, ještě co je tohle, toto to bude nějaký křoví. Tohle to je křoví. Tak. To znamená, já v podstatě asi budu potřebovat tady to pole z toho křoví odlepit. To znamená, já si vyberu to pole a teďko držím Shift. A budu si vybírat tyhle ty bodíky, které budu chtít odlepit. Tak, a na to je tady funkce, tuším pod písmenem G, který vždycky mačkám, rozpojit cesty, přesně tak. Takže zmačknu G, tudíž ty se mi rozpojí, teď je odtáhnu, protože byly vybraný, tak se mi takhle odtáhly. Tak, já možná si to nechám takhle, ještě tenhle ten bod. Tady si vyberu, zase vyberu si tohleto, odpojím, já si odpojím ještě tenhle ten. Tady si to křoví upravím asi podle toho, protože tady ho někdo asi na parcele už mít nebude. Takhle nějakým způsobem. Tak. Takže já tohleto teda až v podstatě vymapuju, že se rozšířila ta obytná oblast a tohle to možná vymapuju jako novou zastavitelnou oblast, protože jsou ty parcely a zatím tady ještě nic není. Tak. Já vezmu tohleto a budu to chtít připojit na tyhle body, aby to zase sdílelo tu hranici, protože to se asi těsně dotýká, žádné mezery tam není. Takže když budu chtít přilepit bod k bodu, tak je dám blízko sebe a zmáčknu klávesu M. To je taky tady někde v těch nástrojích. Spojit uzly M. Tak, tady si dám další M-ko. Další M-ko. Oni jsou daleko od sebe, přiblížím M-ko. Tady si dám teda, vytvořím tady už jeden na hraně toho. Tak, kde ono to je? To je ulice. Tady je to rezidenční oblast. Tak, ještě tady ho připojím. Tak, tady na kraji si dám další. Na něj připojím tenhle ten. Tak. Tady ten bodík smažu, ten asi nebudu potřebovat. Tenhle taky. Tenhle taky. Tak, tady to odpojím. To znamená, vyberu si to, co chci odpojit. Ještě shiftem si vyberu i ten bod, který chci odpojit. Zmačknu Gčko, on se mi odpojí. Tady v podstatě tu obytnou oblast takhle nějakým způsobem posunu, tak aby v podstatě začínalo až na kraji toho pole. Tak, tady ten bod smažu, delítem. A tady teda budu chtít vytvořit novou oblast pro nějakou, pro co to dám, zastavitelné území, je to tady někde, jo, zastavitelné území, tak jako příklad, jak to vytvořit, já si možná vypnu ten letecký snímek, vypnu si katastr, aby bylo lépe vidět, tady schválně, úplně schválně si tady přidám ještě jeden bod, abych ukázal ještě jednu funkci. Tak a budu chtít vytvářet novou plochu, dám si Ačko, jo a on mě začíná tady z toho bodu, nechci začínat, zmáčknu Escape, on se mi uvolní. Tak budu chtít třeba tady z toho bodu, semhle. A pak je tady docela zajímavá funkce následuj hranici, to je písmeno F, to tady taky někde bude. Jo, nebo sledovat linii. A když zmáčknu písmeno F, tak on mi skočí na další bod na té linii. Tak, teď když zmáčknu písmeno F, tak mě asi neskočí nikam, protože tady má víc možností, takže já mu určím následující a zase zmáčknu písmeno F a rovnou mi to připojí tam na ty další a já to tady takhle uzavřu dvojklikem. Takže mám další plochu, kterou teda řeknu, že to je zastavitelné území. Tak a dám to podle, že to je zdroj, bude teďko podle katastrální mapy, takže ČUZKKM.
Takže zmačknu S, abych zase vyskočil z té tvorby. Tak, takhle jsem si rozšířil. Takhle jsem si rozšířil to. Rozšířil jsem to území zastavěné, tu obytnou oblast, tu rezidenční zónu. A ještě jsem tady přidal zastavitelné území. Což to je v podstatě. Jsou to greenfield, je to prostě půda, která je určená k tomu, nebo oblast, která je určená nově k zastavění. Tak. Tady bych mohl ještě když tak zmapovat tuhle tu polní cestu. Tu bych když tak zmapoval, že bych nastavil nějakou, jak je ta úroveň tam těch polních cest, já můžu kousek udělat. Začal bych tady. Takhle udělám jenom kousek pro ukázku. No a určitě bych tady dal. Track type. A tady by se měl nastavit. Jo, to je to hned tady nahoře. Stupeň 1. Dal bych stupeň 5, protože to bude asi ta nejméně zpevněná cesta. Prostě to bude prostě vyjetý. Vyjetý v poli. Samozřejmě nejlepší je to vždycky vidět, ale to jenom ukazuju, že v podstatě se to dá i nastavit, ale já to hned smažu. Protože já spíš myslím teda podle leteckého snímku, když si vypnu všechno, že to je prostě cesta vzniklá v souvislosti tady s tou výstavbou, že prostě potřebuje zést, takže já si myslím, že ta nebude mít dlouhý trvání, takže to ani do mapy. To ani do mapy zakreslovat nebudu. No. Tady jsem řekl, že tenhle ten objekt nebudu obkreslovat, protože ten se pak naimportuje, nebo ten se pak nechá překreslit z toho registru. To je územní identifikace adresa nemovitostí. Tak. Tady třeba nějaká stavba, tu bych když tak mohl vektorizovat, protože ta patrně se neveme z katastru, protože to je nějaká zemědělská stavba, ta tam ani snad nebude zakreslená. Tak. Smaž cesty, tu jsem ukázal, tenhle ten nástroj jsem ukázal. Spojování uzlů, to jsem ukázal. Jo, ještě se někdy třeba hodí otočit cesty, to je, kdyby tady byl někde nějaký potok a on byl špatným směrem, tak ale to samý, na to je nástroj tady otočit směr. To teda dělat nebudu, protože tady zcela evidentně teče z kopce dolů, takže to je v pořádku. Tak. Uspořádat do kruhu, to já nevím, to funguje třeba, když se nakreslí kruhový objezd, nebo když má někdo bazén na zahradě. Tak, ale ono v podstatě tady potom se dá lecos najít. Tak, to jsou asi základní věci, co by se mohly využít při editaci, pokud si teda nebudeme pouštět do nějakých komplikovanějších věcí. No, tady koukám, že ta silnice by taky stála za to ji upravit. Katastr mám za play, no, tak. Takže tady se zdá, že ten Bing je taky v pořádku, tak já si teda vypnu ten katastr, udělám ji podle toho Bingu, protože ten jsem si nastavil, aby byl správně pozicovaný, takže vyberu a opět ten nástroj pro zpřesnění, to zná to dvojitý V, zmačknu. Tak, začnu možná už tady odsáď. Takhle, tady už si myslím, že by to mohlo
máme, případně přes kontrolu tady přidám další bod. Tak. A eskem z toho vypadnu z těch úprav. No a tenhle ten editor je postavený na tom, že v podstatě data jsem si stáhl k sobě do počítače, do aplikace, abych je tady upravil, takže teďko zbývá ta data nahrát to, co jsem tam nechtěl, tady tu provizorní pro ty ovce, to tam není, takže v podstatě tam dávám asi všechno, co tu mapu zpřesňuje, takže já myslím, že to budu moc nahrát. Takže já teďko zmašnu nahrát změny na server, tady popíšu, co jsem editoval, nebo já napíšu update, tady bych měl popsat zdroje, který jsem použil. Těch je teda celkem víc, takže to bude Bing. Středník CUZK.KM, až tam píšu local knowledge. Samozřejmě já jsem asi udělal dobře, že jsem to označoval i ty jednotlivé prvky v té mapě, jak jsem konkrétně který ten prvek vytvořil, protože tady vidíš, že těch zdrojů jsem kombinoval několik, jak katastr, tak družicové snímky, taky místní znalost toho území. No, teďko potvrdím nahrázení na server, teďko už se jenom přihlásím. Byla úspěšně nahrána na server.